Já jsem Martina Špínková, jsem malíř a jsem zakladatelka Cesty domů, která se snažila před zhruba 20 lety zlepšit to, jakým způsobem v Čechách umíráme, abychom mohli umírat doma a se svými blízkými a měli k tomu profesionální péči. Nadace OSF nám pomohla v začátcích Cesty domů, hlavně tím, že jsme nemuseli objevovat Ameriku, ale mohli jsme se od ní učit. A obrazně řečeno, učili jsme se od západu a předávali na východ vlastně to, co je to hospicová péče, jak umírat dobře, jak umírat se svými blízkými. A jsem moc ráda, že jsme dostali podporu v rozvojových projektech od nadace OSF, že ten rozvoj znamenal náš vlastní rozvoj, ale i právě to dávání dál do Kosova, do Albánie, na Ukrajinu, na mnoho míst. Povedlo se vlastně to, že něco, co bylo v plenkách nebo bylo špatně, vlastně funguje a žije. Myslím, že s nadací OSF máme společný pohled na svět v některých hodnotách. Určitě sdílíme odpovědnost, kreativitu, nadhled, statečnost, odhodlanost a možná taky radost toho, že se vedou věci, které vypadaly, že nebudou.